My jsme dneska nastoupili do utkání úplně jinak než poslední dva zápasy. A to byla ta změna, kterou jsme potřebovali. A myslím si, že se nám to vyplatilo, protože si odvážíme první tři body. Tak my jsme naopak asi předpokládali, že se Pardubice porazí sami, bohužel. Prohráli jsme zápas, že jsme nebyli důslední ve všech směrech. Musíme se z toho poučit a připravit se na další utkání, protože tohle nebyl dneska rozhodně výkon k tomu, aby jsme si asi ty body zasloužili. Čím jste se zlepšili proti těm předchozím zápasům? Obětavost, nasazení, to dneska bylo minimálně 100% lepší, bylo to úplně něco jiného. A tímhle tím způsobem se musíme prezentovat, jinak to nejde. Jak hodně vám tedy pomůže ta první výhra? Tak zase tolik zápasů nemáme za sebou, ale jasně, že pomůže, komu by nepomohla.